Krásné odpoledne. Já vás taky zdravím a vítám vás na dnešní přednášce, která se jmenuje Poslední bitva. Já děkuji za tu video ukázku, kterou jsme si pouštěli. A tam je vidět opravdu, kolik energie oni vkládali do téhle poslední války, kolik úsilí do toho vkládali. A dneska my budeme přemýšlet nad tímhle tím tématem. Možná si říkáte, proč zrovna tohle téma. Ale když se podíváme do světa, když se podíváme, jaká je ta realita toho života, který žijeme, co se děje okolo nás. Covid, válka, možná něco, co jsme si nikdy nepředstavovali, najednou se stává realitou. A my jako lidé přemýšlíme, proč se tyhle věci dějou, co to znamená. Nastává poslední čas, blíží se Ježíšův druhý příchod? Myslím si, že to je otázka, kterou si lidé kladou od nepaměti. Vždycky, když nastaly těžké časy, vždycky, když přišly těžkosti, lidé si kladli tuto otázku. Je poslední doba? My nějak máme tu poslední dobu spjatou právě s válkama a právě s těžkostma a ne nadarmo, protože v Biblii se dočítáme verše, které ukazují na takové věci. A proto dnes bych spolu s vámi se rád podíval na tohleto téma, abychom tomu více porozuměli. O čem tedy Bible mluví? Co je to, na co my máme jako věřící čekat? Jaká doba je dnes? Je poslední doba? Budou ještě větší války, nebo co vlastně se vůbec má odehrát? Na co máme očekávat? A přál bych si dneska, abychom se na to nekoukali skrze naši vlastní zkušenost. My často máme takový zvyk možná, že si otevřeme tu Bibli a snažíme se to nějak napasovat do svého života, co jsme zažili. A věřící rádi mají tendenci říkat, tohle znamená to a tamhle to znamená tamto. A možná jsme slyšeli mnoho takových přirovnání k dnešní politické situaci, to, co se děje ve světě, a teď si to propojíme s tím, co se píše v Bibli. A dnes bych radši, abychom se na to podívali božíma očima, jak se na to dívá Bůh a jak Bůh rozumí tomu dnešnímu času a to, co je tam zapsáno. Abychom tomu porozuměli, tak budeme muset hledat více v písmu. Tedy poslední doba, možná poslední válka, o čem vlastně mluví Bible. Já bych s váma rád na začátek se podíval vůbec do Starého zákona a do doby prvního příchodu. To, že my jako věřící očekáváme nějaké války nebo těžké časy, je proto, že je to v Bibli zapsáno, je tam nějaký Ježíšův slib. Ježíš něco slíbil a proto my očekáváme, že se to naplní, že se to stane realitou. Akorát každý máme možná trošku jinou představu toho, kdy se to odehraje nebo jak se to bude odehrávat. Ale i ve Starém zákoně Bůh také slíbil něco a věřící tehdy také očekávali, že ono se to naplní. Pojďme se podívat společně na pár takových veršů. Podíváme se tady do Žalmu, do druhé kapitoly. A tady, když se díváme, tak verš 7 až 9, co je tady zapsáno? Tady je Hospodinovo ustanovení a Hospodin tady říká, ty jsi můj syn. Bůh tady mluví o svém synu. Tohle je proroctví, které ukazuje na Ježíše, na Mesiáše. A co tady Bůh říká? Dám ti národy do dědictví a tvým vlastnictvím budou i končiny země, roztlučeš je železnou holí a jakou hliněnou nádobu je roztříštíš. Boží syn roztluče železnou holí národy. Tohle je to, co Židé četli. A očekávali, že tenhle boží slib se naplní. Očekávali, že přijde Mesiáš. Jakou představu asi měli, když si četli tyhle verše? Co bychom si představili my? Bude to nějaký vojevůdce, který bude mít nějaké železné kopí a s tímhle tím železným kopím pojede a bude dobývat všechny národy? Nabízí se to, že? Možná není divu, že právě očekávali spíše nějakého vojevůdce, ale ta realita a ta skutečnost byla velice odlišná, že? A stejně tak, když se podíváme do Žalmu 110, a máme tady celý ten žalm a o kom je tady řeč v tom žalmu? Pojďme se podívat tady do toho verše, kde se píše, ty jsi kněz na věky na způsob Melchizedecha.
To se odkazuje na Hebrejům. A kdo je tím knězem na věky? To je Ježíš Kristus. Tedy i tenhle žalm také mluví o Ježíši. A co je tady jemu řečeno? Usedni po mé pravici. Dám ti nepřátele za podnož tvých nohou. Dokonce panuj uprostřed svých nepřátel. Dokonce my tady vidíme nějaká vojska. A dokonce tady bude soudit národy a naplní se to mrtvými těly. Tady zase obraz Mesiáše, který přijde. Na co bychom my, kdybychom četli tyhle verše, očekávali? Co bychom tak nějak čekali, že se stane? Jaká by byla ta naše představa? Myslím, že není divu, že opravdu oni čekali spíše nějakého vojevůdce. Někoho, kdo přijde a kdo dobije ty ostatní národy a vrátí Izraeli, možná navrátí ty zlaté časy, které byly v době Šalamouna. Možná někdo namítnete dobře, ale třeba se tyhle žalmy ve skutečnosti odkazují až na druhý příchod Krista. Znamená to tedy, že Ježíš, který řekl Petrovi, schovej svůj meč do pochvy, když přijde po druhé, tak ten meč vytáhne a bude zabíjet lidi? A nebo musíme více porozumět, o čem tady je řeč. To jsou ty války, o kterých je tady řeč v těch žalmech? A jak se to naplnilo? Jaká je ta naše představa a jaká je ta Boží představa? My, jako lidé, máme tendenci dívat se na to, co je nám nejvíce viditelné, to, co nejvíc my řešíme v našem životě. Politickou situaci, naší práci, naše okolí, to, co vidíme, na to, co si můžeme šáhnout. To jsou ty věci, které jsou opravdu ty palčivé problémy. A někdy doufáme, když se vyřeší politická situace, když se změní třeba vláda, budou lepší časy a vláda se změní, ale nastanou nám lepší časy. A změníme práci a nastanou nám lepší časy. Ono vždycky po pár letech se tyhle věci změní, ale doopravdy se změní náš život k lepšímu. A proto Bůh se dívá na trochu něco jiného. Možná Izraelci tehdy také řešili hlavně problém té nadvlády Říma a toužili po té svobodě toho národa, ale Bůh se díval na trochu něco jiného. Myslím si, že takovej markantní příklad, kde to vyjde hodně najevo, je Ježíšův rozhovor s Pilátem. Pojďme se podívat, co tam je řečeno. Podíváme se do Jana 18. kapitoly, verš 36. Já poprosím o přečtení. Ježíš odpověděl, mé království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, moji strážci by bojovali, abych nebyl vydán židům. Ale mé království není odtud. Amen. Amen. Ježíš říká, že to království, které on má na mysli, to není žádné světské království. Není z tohoto světa. O jakém království mluví Ježíš? A jaké království má na mysli Pilát? To království, o kterém Ježíš mluví, je Boží království. Ale co za království je Boží království? Boží království, ve kterém vládne Ježíš. Ale co je to za království? Je to království něco jako Řím, nebo možná dneska jako Spojené státy? Je to úplně jiné království. To není království tohoto světa, ale je to duchovní království. Tohle je to království, které se rozšířilo před 2000 lety, rozšířilo se do celého světa. Je to duchovní království, které vzniklo. To je to království, které Bůh měl na mysli. A o tom království mluvil. Ale tohle království není hnedka tak zřejmé a viditelné našim očím. My spíše vidíme ta světská království. A proto i v tom starém zákoně, když se mluví o těch válkách, ve skutečnosti Ježíš nebojoval mečem. On bojoval za něco jiného. Ježíš bojoval za to Boží království. Ta skutečná válka, která se odehrála, to nebyla fyzická válka, kdyby se válčilo zbraněmi, ale Ježíš bojoval. Proti komu bojoval?
A za co bojoval? Nebojoval proti Pilátovi, nebojoval proti Římu, ale proti komu doopravdy bojoval? Tohle byla nějaká duchovní válka, byl to duchovní boj. A to je ten boj, který Bůh měl na mysli. Takže musíme najednou číst Bibli trochu jinýma očima. Všichni ti, kteří se snažili politickou situaci napasovat na Bibli, tak vůbec neviděli to království, o kterém Ježíš mluvil, a nemohli vidět ani tu válku, o které Ježíš mluvil. A neměli bychom být stejní věřící, ale naopak měli bychom rozumět Boží vůli a porozumět tomu, jaké je to Boží království, jaká je ta Boží cesta. Pojďme společně se podívat na to, jak tedy vypadal tenhle duchovní boj. Co je to za válku, o kterém mluví Bible? Pokud to není fyzická válka, kterou můžeme vidět, ale je ta fyzická válka jenom nějakým podobenstvím, které nám pomůže porozumět té duchovní válce a tomu duchovnímu boji, tak jaký je ten duchovní boj? Pojďme se zase podívat na nějaké verše z písma. Podíváme se do Zjevení 19. kapitoly, verše 15 a 16, a já zase poprosím o přečtení. Z jeho úst vychází veliký ostrý meč, aby jim byl národy. Bude je pást železnou berlou. On bude šlapat les vína planoucího hněvu všemohoucího Boha. Na plášti a na svém boku má napsané jméno Král králu a Pán pán. Amen. Tak my tady vidíme takovou poslední velikou válku ve Zjevení v 19. kapitole. A je tady válka, kdy je tady jezdec na bílém koni a z jeho úst vychází veliký ostrý meč. A tímhle s tím mečem on bojuje. Kdo je ten jezdec? Je to Král králu a Pán pánů. Tady tím jezdcem je sám Ježíš. Ježíš přichází a bojuje s mečem. Tak jaký meč to bude? Bude Ježíš doopravdy bojovat s fyzickým mečem a zabíjet lidi při svém druhém příchodu? Je tohle ta Boží vůle? O jaké válce je tady řeč? Pojďme se podívat ještě na jedno místo, také v Novém zákoně, a sice Efeským 6, verše 10 až 17. A všimněme si tady pár věcí. Tak tady také se mluví o nějaké zbroji. Zbroji, kterou si vezmeme, když jdeme do nějaké války, je tady nějaká Boží výzbroj. Proč potřebujeme Boží výzbroj? Protože budeme muset bojovat proti komu? Proti ďáblovi a jeho nástrhám. A tady taky velice jasně apoštol Pavel říká, to není válka proti krvi a tělu, není to válka proti lidem. Ale proti komu? Ve skutečnosti je to válka proti duchovním mocnostem zla. To je ta válka, o které tady mluví písmo. A na tuhle válku my se máme připravit. My si máme vzít co? Nějakou Boží zbroj. A ty jsou tady vyjmenovány všechny ty věci, které se musíme vzít. A mimo jiné je tady taky vidět ten meč. A meč ducha je Boží slovo. Je důležité být oblečen do války. Když jdeme do nějaké bitvy a nevzali bychom si žádné brnění, žádný meč, jak to s náma asi dopadne? Fyzicky by to nedopadlo dobře. A což teprve duchovní válka? Nepotřebujeme my i my být vyzbrojeni? Jestliže je tu nějaká válka proti ďáblu, nemáme my také být vyzbrojeni do téhle války? Budeme potřebovat nějakou duchovní výzbroj, budeme potřebovat nějaký meč, budeme potřebovat nějaký štít. Tahle válka se bojuje trošku jinýma zbraněma než ta válka fyzická. A o téhle válce je tady v písmu řeč. Tahle válka je podstatná. Není proti lidem, ale je proti Satanovi. I sám Ježíš, on také bojoval proti Satanovi. Pojďme se podívat na další takovej verš. Poprosím o přečtení Lukáš 10, verš 18. Řekl jim, viděl jsem, jak Satan spadl z nebes, jako blesk. Amen. Ježíš posílá svoje učedníky a oni jdou po těch dvojicích a výsledkem toho je, že co? Satan spadl z nebe jako blesk. Ježíš tady bojuje nějakou válku proti Satanovi. A bojuje jinýma zbraněmi, bojuje tím mečem, který vychází z jeho úst, bojuje Božím slovem. Taková válka se tady odehrává, ale to je válka, kterou možná nikdo nevidí. Pilát ji neviděl.
Mnoho dalších lidí vlastně tuhle válku taky neviděli. Konec konců, tohle je válka duchovní. Co je důležité si uvědomit? My nemáme se soustředit na Řím, ale máme se soustředit na Boží království. Pokud se budeme dívat na ty fyzické věci, na ten Řím a na tu politiku, ono je to taky důležité, ale musíme se podívat na ten zdroj všech problémů a všech konfliktů, kterým je sám Satan, a máme bojovat proti němu. Tohle je ta duchovní válka, která je podstatná, a tohle je ta duchovní válka, která vyřeší nakonec i ty války fyzické. Ale jak tahle válka probíhá a kde probíhá tahle válka? Pokud je to duchovní, tak to není asi úplně jednoduché, že bychom to tak viděli, že bychom si tak šli někde venku a všimli si, tamhle letí nějaký anděl a bojuje s jiným andělem. Jak asi může vypadat takováhle duchovní válka? Musíme vědět, kde se tahle válka odehrává, jinak my nemůžeme poznat a porozumět tomu, kde tahle válka je. Kde tedy bude se odehrávat tahle ta válka? Už jsme si řekli, je to duchovní válka, a je to duchovní válka, ve které vystupuje to Boží království, to je to Ježíšovo království. Pojďme se podívat zase do písma. A tentokrát se podíváme do 2. Tesalonským 2, verše 1 až 4. Tedy 2. Tesalonským 2, verše 1 až 4. Ježíš přislíbil, že když se navrátí, tak tady budou nějaké války. A lidé vždycky vidí nějakou válku a říkají si, asi Ježíšův příchod blízko. Ale ty války, oni tady byli celých 2000 let. Ale 2000 let Ježíš nepřišel. A možná někteří lidé mají tendenci stanovit nějaké datum a věříme, aha, tak to bude ono a nic se nestane. A proto nám apoštol Pavel píše taky tento list Tesalonickým, kde nám se snaží vysvětlit, jak to vlastně bude. O čem tady píše? O příchodu Pána Ježíše Krista. Mluví tady o Ježíšově druhém příchodu. A říká tady důležitou věc. Nenechte se snadno otřást ve svém poznání ani vylekat skrze nějaké slovo nebo skrze dopis, jako by den Pánův již nastal. No, budou lidé říkat, ten den už nastal, už je to tady. Nenechte se vylekat. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, protože nenastane. To neznamená, že nenastane nikdy. To neznamená, že by Pavel říkal, ono se to nestane, ten druhý příchod. Ale říká, něco se tady musí předem odehrát. Nebude to jen tak, ale odehrou se nějaké události. Nejdřív přijde odpadnutí a potom se zjeví člověk bez zákonnosti, syn záhuby. A teďka co on udělá? On se postaví proti všemu a hlavně, tady je řečeno, on usedne jako Bůh do Boží svatyně a tam se bude vydávat za Boha. Co to je za místo tahle Boží svatyně? Tahle Boží svatyně, to je to místo, kam přijde kdo? Syn záhuby. Tak my bychom měli vědět, pokud očekáváme na příchod Ježíše, pokud očekáváme nějaký konflikt, nějaký duchovní konflikt, tak kde se tenhle konflikt odehrává? Tady se píše, že se to odehrává v Boží svatyni předtím, než přijde Ježíš. Co to je ta Boží svatyně? Je to nějaký kostel někde, je to nějaký chrám? Je v 1. Korinským 3. kapitole řečeno, že vy jste ta Boží svatyně. A tady mluví Pavel k věřícím. Věřící lidé, ten Boží lid, oni se stávají Boží svatyní. Takže co je ta Boží svatyně? To je Boží lid. To je církev. Tohle je to místo, kde se bude odehrávat nějaký konflikt. To je to místo, kam přijde kdo? Syn záhuby. Tady se odehraje nějaká duchovní válka. A tohle je možná trošku ta šokující zpráva. Protože my bychom čekali, možná, že právě když jdeme do Boží svatyně, když jdeme do církve, že to je to místo, kde je Bůh. A je to tak. Ale apoštol Pavel nás tady varuje. Na tohle místo přijde syn záhuby. A proto máme být obezřetní, proto taky se máme dávat pozor na různé falešné proroky. Kdyby nebyli, nepředstírali, že jsou proroci, tak by nás to nesvedlo. Ale
Na to máme dávat pozor. Kde? Právě v té boží svatyni, právě v tom boží lidu. Pojďme se podívat na další verše, které nám říkají totéž. Matouš 24:15 a já poprosím o přečtení. Když pak uvidíte ohavnost spustošení, o níž mluvil prorok Daniel, jak stojí na svatém místě, kdo čte, ať rozumí. Amen. Amen. Zase stejná věc. Tady je ohavnost spustošení, která stojí na svatém místě. V boží svatyni se ocitá kdo? Syn záhuby, ohavnost spustošení. Je to podobnýma výrazama napsáno vlastně to též. A tohle všechno se píše v těch evangelích a taky v listech. A to je proroctví, které se má naplnit. Jakým způsobem se to bude naplňovat? Pojďme se podívat i do knihy Zjevení, kde tyhle verše se naplňují. Pojďme se podívat do Zjevení 13. kapitoly. A když se podíváme do prvního verše, tak tady vidíme, že se tady objevuje šelma, která vystupuje z moře. Tak teďka otázka, co je ta šelma, těžko říct. Tady nemáme prostor, abychom se na všechno podívali, ale je tady šelma, která má 10 rohů a 7 hlav. Ale důležité je potom ve verších 6 až 7, co tahle šelma udělá. Ona otevře ústa, to znamená, že z jejich úst začne vycházet nějaké slovo, to je taky nějaký meč, ale ne ten boží meč, začne bojovat a kam přijde? Ona přijde k božímu lidu, k jeho stánku, k těm, kteří přebývají v nebi. Ona přijde ke svatým, to je boží svatyně, tam, kde jsou ti svatí. A co dělá? Ona proti nim rozpoutá válku a dokonce ona je přemůže. Takže ona vítězí a na jakém místě? Právě v té boží svatyni. Tohle je velice šokující zpráva. Kdo z nás by čekal, že válka se bude odehrávat právě v boží svatyni, že to bude to místo konfliktu, kam přijde kdo? Šelma. To místo, kde je boží lid a kdo tam přijde? Přijde tam ten zlý. A co bude dělat? Bude bojovat, aby přemohl. Satan je odjakživa ten, který přichází a svádí lidi. A nesvádí jenom nevěřící, ale také přichází i k věřícím lidem a mezi věřícími začne pracovat a o tom právě jsou také události knihy Zjevení. A to je důvod, proč i v těch listech tak moc apoštol Pavel i další také nás upozorní na to, že si máme dávat pozor a máme začít rozlišovat a máme se začít ptát, protože tady se odehraje nějaká duchovní válka, kdy dvě strany budou bojovat proti sobě. Bude to ta boží strana, ten boží lid a proti ním bude stát kdo? Lid, který nepatří Bohu. Kdo jsou tedy ti, kteří válčí? Mezi kým a kým bude probíhat tahle válka? Pojďme do dalšího verše Zjevení 12:7. Opět poprosím o přečtení. A v nebi nastala válka. Michael a jeho andělé museli bojovat s drakem. Drak jeho andělé bojovali. Amen. Ano. I ve Zjevení se tady píše o válce. A zase, je to válka mezi lidma, mezi nějakýma národama. Zase mluví to o duchovní válce. Michal a jeho andělé proti drakovi a jeho andělům. Neboli je to válka, kde je Bůh proti Satanovi. A tito dva duchové bojují a to je válka, kterou my nevidíme lidskýma očima. A my už jsme viděli, kde probíhá tahle ta válka. Probíhá právě v boží svatyni, na tom božím místě, v církvi, mezi věřícími. Neměli bychom rozumět tomu, kde a jak tahle válka bude probíhat? Pojďme se trošku podívat více i na čas prvního příchodu, protože tehdy tam taky odehrávala se válka. Konec konců Ježíš byl v téhle válce. Byl to duchovní boj. Ježíš se tam ocitá a on začne říkat velice ostrá slova. A na čí adresu myslíte, že říká tahle slova? Říká to nevěřícím? Říká to pohanům? Říká to třeba římskému císaři Pilátovi? Ne. Je pro nás vůbec těžké najít Ježíše, aby vůbec se k tomu vyjadřoval, k těmto otázkám. Ale Ježíš se velice silně vyjadřuje
A mluví proti komu? Proti učitelům zákona, farizeům, velekněžím. On velice jasně ukazuje a říká, vy jste pokrytci, vy jste jako hadi nebo plemeno zmí. Ježíš tady začíná bojovat slovem a začne vyjevovat, co je pravda a kde je pravda. A teďka si to ale představme, kdybychom my byli v té situaci. Tak komu bychom důvěřovali, koho bychom následovali, vždyť přece ti učitelé zákona. Oni znají to písmo, oni tomu rozumí. A ti farizové jsou takový horliví. A ti velekněží určitě měli velkou úctu mezi lidmi. Možná my bychom právě následovali tyto duchovní představitele. A kdo z nás by čekal, že v jejich srdci bude něco špatného, že s nima bude něco špatného? Kdo z nás by čekal, že tady má být nějaká válka, že něco v tom náboženství bude špatně? Konec konců my přece jsme chodíme do chrámu nebo do synagogy proto, abychom si tam setkali s Bohem. Ale Ježíš říká, běda vám, říká je to sedmkrát právě těm učitelům zákona a farizeu. Něco tam bylo špatně a Ježíš tady bojuje duchovní válku. Takže na jednom místě, právě mezi těma věřícíma, se odehrává válka. A Ježíš ukazuje na to, kde je pravda. A najednou začne vyjevovat, co všechno je vlastně špatně. Možná to někteří lidé tušili, že něco není úplně v pořádku. Ale kdo z nás by se to dokázal takhle otevřeně připustit? Neodsoudili bychom možná Ježíše jako kacíře nebo jako blázna, ale důležité je, co je pravda. A tak tady se odehrál tento duchovní boj, neboli to znamená, že Satan také přišel a začal působit právě v tom náboženství a začal tam zasévat mnoho zlého. Ježíš tohle přišel odhalit a vyjevit. A když přemýšlíme nad Ježíšovým druhým příchodem, a také se tam píše právě i v Matouši 24 o válkách, že tam bude království s královstvím, tak my přemýšlíme taky nad jakýma královstvíma to bude, co to bude za válku. A když se díváme do celé Bible, ať už jak jsme se dívali do Efeským 6, 2. Tesalonským 2, a nebo když jdeme zjevení, ať už je to kapitola 12, 13, 19, kde vidíme ty války, co je to za války? Jsou to opravdu války mezi mocnostma Amerika, Rusko? A nebo je to právě duchovní válka, kde Bůh válčí proti Satanovi? Tohle musíme dobře rozlišit, protože podle toho, na co se koukají naše oči, my to buď uvidíme, a nebo jako před 2000 lety budeme vlastně úplně slepí vůči tomu, co dělá Bůh a co dělá Satan. Možná by to pro nás bylo jednodušší, ta fyzická válka, jednodušší rozlišit, kdo je ta správná strana, kdo je ta špatná strana. I před 2000 lety ono to vypadalo velice zřejmě. Řím je špatná strana, Izrael je dobrá strana. Ale ve skutečnosti to, co bylo důležité rozlišit, nebylo, jestli Řím a Izrael je správná nebo špatná strana, ale jestli Ježíš a farizové, kdo je na které straně, kdo je na té boží straně. A to byli věřící lidé. Tak tedy dneska, to, co je možná mnohem těžší, je rozlišit v té duchovní válce, kdo je na správné straně. Kdo stojí na té boží straně, ten říká to a mnoho věřících mezi sebou vlastně válčí a jsou tam taky neschody. Tady bude nějaká válka, ale jak my tu válku poznáme? A poznáme, kdo je na té boží straně a kdo není na té boží straně? Ono, pokud nerozumíme těm proroctvím, to bude těžké vlastně rozlišit. My bychom museli vědět, tak co je ta šelma se sedmi hlavy a deseti rohy? Jak to poznáme? A jak my to můžeme vědět? Může být mnoho názorů a mnoho různých interpretací a většinou ty interpretace se mění po pár letech. Tak jak my můžeme poznat a jak můžeme uvidět? A možná někdo řekne, tak prostě to nemůžeme poznat. O, tak ten člověk má pravdu. To nemůžeme poznat, pokud nám to Bůh nezjeví. A možná někdo řekne, o, to není podstatné. To není podstatné, ono to nějak prostě bude, ono to nějak dopadne. Ale kdo skutečně našel tu pravdu před 2000 lety? To nebyli lidé, kteří říkali, o, je to jedno, nějak to dopadne. Ale byli to ti, kteří hledali. Proto je řečeno, hledejte a naleznete, tlučte a bude vám otevřeno. Hledejte nejprve Boží království. Tohle království Boží je to, co máme hledat, ale tam taky bude nějaká válka. Proto my potřebujeme, aby tu byl někdo,
Kdo nám dosvědčí? Někdo, kdo ty věci uvidí a uslyší a bude mít nějaký důkaz, nějaké svědectví. Bez toho, aby někdo přišel a dal to svědectví a ukázal nějaký důkaz, my budeme pořád jenom hádat, ale jaká je ta skutečnost, jaká je ta realita. A tak tedy dneska si povídáme o duchovní bitvě, poslední bitva. Ano, píše se o tom, že budou války a že budou konflikty před Ježíšovým příchodem, ale nejsou to ty fyzické války, ale je tady nějaká válka, která se odehrává v Boží svatyni. Je tady válka nějakého Božího království proti Satanovu království. Tohle je ta poslední válka, o které mluví Zjevení, protože je nejpodstatnější. V téhle válce nakonec vítězí Bůh a tím se to všechno vyřeší. Ale otázka je, na které straně budu já. A otázka je, poznám to, aby se nestalo, že bych náhodou jako farizej nebojoval proti Ježíši. Aby se to nestalo nám dnes, my budeme potřebovat nějaké svědectví někoho, kdo to viděl a slyšel, někoho, kdo vidí ty události a kdo nám dá jasný důkaz. A my si to musíme ověřit a musíme být obezřetní a musíme se držet písma. A tak to přeju sobě i vám. Buďme moudří a hledejme Boží vůli a učme se dívat na písmo Božíma očima a ne naší zkušeností nebo naší interpretací. Já vám děkuji.